Krásný dobrý den, milí posluchači, zdravím i tebe, Tomáši. Ahoj Fando, ahoj posluchači. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si standardně na začátek natočili vývoj tvého světonázoru, a než se do toho pustíme, tak já prozradím, že my dva se známe už delší dobu. Vlastně my jsme se na sebe narazili přes koncepci společné bezpečnosti, kdy jsme spolu vedli i jak bych to řekl, bouřlivý diskuze ještě tenkrát. No, no. A taky jsem s tebou byl, strávil den vlastně na koních, což byla taky zajímavá zkušenost. Takže už se známe trošku blíže. Chtěl bys tomu něco dodat? No, že to bylo určitě zajímavé, to, co jsme spolu prožili před pár lety, a že mě těší, že se znovu setkáváme. Super. Tak pojďme na to, jaký vlastně události, znalosti a osobnosti ovlivňovaly vlastně to tvoje vidění světa, a standardně ideální začít vlastně od toho dětství, jestli jsi byl příklad, kdy jsi byl, zažil vlastně vůbec nějaký ten matrixový život klasický, a nebo jestli jsi, vlastně byl v nějakých jiných světonázorových bublinách, jak se říká. Jak to bylo? No, otázka je, kolik životu naspátek to vezmem. Začal bych nejdřív tadyhle s tím. To není jenom o tom jednom, samozřejmě. Nicméně, když teda zůstáváme tady u toho jednoho, tak si myslím, že mě ovlivňovalo spousta věcí, ale protože jsem ročník 64, tak celkem logicky jako jsem nemohl nic jiného, než nasávat tu dobu, která byla, čili vlastně nás marxismus, leninismus učili v podstatě i na vysoké škole. Mám z něho i státnici. Takže jasný, co asi, že vlastně tam byl programový ateismus. Čili jako dlouhou dobu jsem žil v tom, že to je to moderní, právě to progresivní, nebejt nějak duchovní. Ale postupně mě přicházely zážitky, které mě připomínaly to, co jsem už věděl právě z minulých životů, že to tak nemusí být, nebo že si dívám v podstatě takovým tím jenom úzkým průzorem, a že existují ještě i jiné věci. A jako řekněme, jeden z prvních, co si vybavuju takhle, bylo, tehdy byl v televizi, která měla jenom dva kanály, tak byly pro mladý pořady, který se jmenovalo Televizní klub mladých. A tam se dělali různý pořady, a jeden z nich byl o hypnotizérovi. A tam prostě oni přímo naživo, na živém vysílání udělali, vybrali si dva diváky a ty prostě ten hypnotizér hypnotizoval. A jeden z nich začal mluvit takovou podivnou řečí, která se blížila němčině, ale nějaké staroněmčině. A já jsem prostě viděl, že to se odehrávalo před mýma očima. Jo, tehdy moc ani jako záznamových technik a nějakých umělých úprav obrazu nebylo, takže člověk nepochyboval o tom, že se to tam opravdu děje. A prostě viděl jsem, že ten člověk prostě odněkud loví informace, který evidentně předtím ani potom nebyl schopný vůbec jako zopakovat. Jo. Takže to už jsem jako viděl, že se dějou nějaké věci mezi nebem a zemí. A druhý takový okamžik byl, když jsem na střední škole chodil do astronomického kroužku v Olomouci na Hvězdárně, a tam byl ředitelem takový hodně netypický pán, jmenoval se Jiří Pogoda. A ten, když bylo třeba zataženo a my jsme měli ten astronomický kroužek, tak jsme tam prostě seděli v té učebně, a on říká, a on nám četl nějaké knihy prostě o astronomii nebo i o lidech z astronomie. A jednou takhle v zimě nám začal číst knížky paní Nílové o tom, jak se dostala do Tibetu, do tibetských jako klášterů buddhistických, a že tam byla vlastně jako zřejmě první člověk vůbec ze západu přijata tak, že oni ukázali úplně všechno. A takže jsem vlastně takhle týden co týden prostě dostával informace, které opět byly naprosto uvěřitelné,
o tom, jak to v těch klášteřích funguje, i o tom, jak ti mniši třeba jako zkoušku mají to, že v minus 15 stupních je zabalí do mokrého prostěradla a vyšlou je ven. Oni se můžou vrátit až tehdy, když je to prostěradlo naprosto suché. A oni nejenom, že to jako přežijou, nejenom, že oni ani neonemocní, oni to v pohodě bez problémů udělají. A takovýchto zázraků, včetně poslední kapitoly, kterou si pamatuju úplně, jako kdybych byl u toho, když ji četl, tak to bylo, kdy ona jako poslední, než odjížděla, chtěla od toho svého lamy, jestli by jako mohla mluvit, nebo mohla vidět, jak funguje mimosmyslová komunikace. Zhruba takhle nějak to bylo. A on říká, víš co, pozítří budu mít sezení s nějakým nadřízeným z Katmandu, tak přijď, něco uvidíš. A ona tam přišla a byl tam jenom ten lama a nikdo jiný. A tak jako nechtěla se ptát, tak čekala, co bude. A po nějaké době se najednou vedle toho lamy zmotnil ten nadřízený z Katmandu. Oni spolu probrali to, co potřebovali, a zase zmizel. A od té doby vím, že to prostě existuje. Protože dneska už vím, že jsem si jenom vzpomněl na to, že tuto informaci už dávno mám. Akorát, že jak se rodíme s tím, že máme jakoby ty minulé životy zastřené, tak se na ně pomocí takovýchto událostí vzpomínáme. Takže tohle to bylo během střední školy a už jsem určitě už ten materialistický světonázor byl takový nahlodaný. Takže jsem si to upravil. Doplňující otázku, než se vlastně pustíš dál, tak jestli jsem to dobře pochopil, tak vlastně to bylo čtení z knih o tom, jak to vlastně funguje v tom kláštře buddhistickým. A tady vlastně zmíním, že já jsem přesně viděl ty přímo videa, natočím dokumenty, jak ty mnichové se zabalí do těch prostě ravelmoké, vyběhnou na tu horu, teď tam sedí, meditujou a právě pak se vrátí úplně se suchým prostěradlem. Takže opravdu je to hustý. A akorát jsem nezaregistroval potom, jak funguje to mimoslistnová komunikace, tak to byla nějaká známá, která to zažila a potom ti to sdílela? Nebo ne, to je pořád ta jedna kniha, paní Neil se jmenuje. Aha. Já bych to našel asi, ta kniha jako existuje i dneska. A je zajímavý, že už prostě za první republiky byla přeložena do češtiny. Jo? Aha. A vlastně, že tehdy nebyla možnost si pouštět v 80. letech nějaký videa nebo něco takového, že na to, že takhle nakliknutí nebo si povídat, jak si povídáme teď, takže tehdy bylo poměrně jako vzácný se tyhle ty informace dozvědět. Super, výborně, takže to bylo taky z knížky, tak to jsem jenom nestihl. Díky za doplnění. No. Tak jo, tak teď jsem malinko ztratil nit. A ty si potom vlastně říkal, že to byly ty jako první záblesky. Ano, takže jsem jako přemýšlel o tom, jak je to vlastně s tím ateismem, a došel jsem k tomu, že vlastně když člověk nevěří v Boha, tak to znamená, že věří v to, že Bůh neexistuje. Takže je vlastně taky věřící. Čímž jsem se jako osvobodil od té škatulky, že vlastně jsem nevěřící. A z toho potom vyplynul takový pocit nebo poznání, že vlastně to, v co věřím, je něco ve mně. Že jsem to vlastně já, v co věřím. A potom jsem dostudoval školu, šel jsem dělat do výzkumáku a přišla revoluce a po revoluci jsem měl příležitost dostat se dělat biznis, dělat manažerské pozice, ale nebyl jsem na to jako mentálně a psychicky dostatečně připravený. Takže i když jsem na to měl školení, takový ty manažerský a podobně, tak prostě jsem vnitřně jsem byl neustále víc a víc ve stresu, až jsem si přivodil klasické vyhoření. Čili jako opravdu to bylo tak, že jsem nevěděl v tu první chvíli, jestli jako se zblázním nebo ne. Pak teda jsem tohle to nějakým způsobem ustál, ale následující dva roky byly takový, že jsem byl opravdu velmi, velmi sklidněný. Jo? Jakoby prostě uvědomil jsem si, že nemůžu jet tím tempem, který jsem jel do té doby. A v té době jsem, jak jsem sklidnil vlastně tu mysl,
přestal jsem se stresovat věcma, který má, jako, který neměli reálný podklad pro to, abych se stresoval, tak jsem si vzpomněl na to, že mě vlastně vždycky zajímalo lítání. Moji rodiče se poznali na letišti, na Svazanovským, takže to mám jako evidentně, je mi to blízký. A tak jsem hledal na internetu, kde bych našel nějaké informace o tom, jak se naučit lítat a takhle. A potkal jsem tam člověka, který se jmenuje Pavel Mácha. A ten kromě toho, že na tom webu měl tyhle ty informace a rád se s nima o ně dělil, tak navíc tam měl i informaci o pyramidální struktuře toho, jak vlastně funguje tento svět. Počínaje Bohem a končí prostě tadyhle tím 3D světem, tím Matrixem. A já jsem si to celý pročetl a říkám, tyjo, tohle jsem hledal prostě, tohle je něco, co mě opravdu zajímá. Takže jsem se s ním zkontaktoval a několik let jsme spolu opravdu velmi intenzivně komunikovali. On v té době teda žil v Americe, takže to bylo takový, už to bylo v době internetové v 90. letech, takže jsme se takhle na dálku jako bavili. A jeho já považuji za svého prvního duchovního učitele, protože ten mě opravdu uvedl do toho a včetně toho, že jsem tam zažil první mimosmyslovou komunikaci mezi mnou a ním, takže to je takový velmi výrazný bod, kdy jsem se na této cestě posunul hodně daleko. No a pak samozřejmě, jak rostly děti, tak na to nebyl čas, takže tam byla taková lehká několika letá přestávka a když v roce 2008 jsme se jako rodina přestali věnovat sportu, který já jsem dělal od mládí, jachtingu, a dostali jsme se ke koním, tak jsem si tam vzpomněl právě na ten zážitek s tou mimosmyslovou komunikací a začal jsem zkoušet dělat tu mimosmyslovou komunikaci s koňma a ono se to dařilo a daří se to a v podstatě se dá říct, že v té době jsem už velmi intenzivně hledal cesty k tomu, jak získat to skutečné poznání tohoto světa. A já bych to přirovnal asi, když jsme byli u toho Tibetu, tak bych to přirovnal k tomu, jak se my lidé snažíme vylézt na nejvyšší hru světa. Máme tam ten základní tábor, ve kterém je prostě spousta lidí, kteří někteří z nich ani nevylezou z toho tábora, někteří z nich vylezou třeba do 6 000 a vrátí se, někteří do 7 a některým se podaří vylézt až na ten vrchol. A teď ještě se těch táborů je okolo té hory mnoho a když to vlastně přirovnáme k tomu snažení se o získání poznání, tak to poznání je na vrcholu a my začínáme dole v těch základních táborech a je tam prostě miliony možných cest, jakýma se tam nahoru dostat. A já jsem z těch milionů třeba tak jako mnoho stovek jako opravdu probádal. A až jsem vlastně došel na Facebooku, na skupině, která je, do dneška existuje, je to Eckhart Tolle Československý fanklub, tak jsem tam začal číst příspěvky nějakého člověka jménem Lumír Láska. Ty příspěvky mi totálně nedávaly smysl. Až jsem si jednou, když mi zase přišel ten příspěvek před oči, tak jsem se zarazil a říkám, podívej se na to ještě jednou. Čtíme si řádky. A najednou jsem viděl, co tam je v tom krátkém textu, vlastně jaká moudrost je v tom napsaná. A říkám, no tohohle člověka musím poznat osobně. Takže takhle jsem se dostal k Lumírovi Láskovi. A od té doby vlastně už pro mě 7. rok, jestli to dobře počítám, tak jsme ve velmi úzkém spojení a učím se od něj, protože on se vlastně toho probuzení dosáhl už v roce 2012. A je člověkem, který disponuje vlastností, která mě velice zaujala, a to je radikální upřímnost. To znamená, že on je vlastně první člověk, který doopravdy říká přesně to, co si myslí a přesně to, co na mě vidí. A já jsem si uvědomil, že žádného takového jiného člověka neznám,
který by mě dokázal takhle ukazovat na, na věci, které nemám v sobě vyřešený. A že je to vlastně nejrychlejší cesta na ten vrchol té hory. A navíc on už na něm je. To znamená, byl bych blázen, kdybych hledal ještě něco dalšího po těch stovkách hledání různých cest, když tady mám přesně to, co potřebuji. A tohle to mě dovedlo v podstatě až k tomu, že jsme spolu udělali už spoustu různých projektů. Ten poslední je teda projekt kandidatury na prezidenta České republiky, který má samozřejmě mnoho smyslů, proč ho děláme. A ten, nebo jeden z hlavních je, že nám to umožňuje tady to poznání, a já teď záměrně neříkám jenom poznání Buddhy, protože jak jsem to přirovnal na tom kopci v Himalájích, tak to poznání je jenom jedno. To je na ta poznání té hory, té cesty k ní a poznání toho, co je na tom vrcholu. Čili je úplně jedno, jestli na to jdu přes Biblii, nebo přes Korán, nebo přes hinduismus, nebo přes buddhismus. To, že my máme jako hlavní zdroj buddhismus a naším hlavním patronem je Buddha Gautama, to je pravda. Nijak se s tím netajíme. Nicméně stejně tak je pro nás hlavním patronem Ježíš Kristus, Buddha Padmakára a další budhové, kterých jsou statisíce, takže je ani nemůžu vyjmenovat, ale o všech mimosmyslově vím a se všemi rád komunikuju a jsem jim vděčný za to, co pro nás vlastně dělají, abychom tady z toho marastu, z toho údolí, který je plný nespokojenosti a utrpení, abychom se z toho dostali vlastními silami. Mm-hmm. Já si tady zapsal spoustu poznámek, tak jestli ještě chceš něco doplnit, abych tě nepřerušil niť? Anebo myslím, že je dobrý čas na to, aby se ptal. Jak ty jsi vlastně zmiňoval toho Pavla Máchu, že to byl vlastně takový první guru, že vlastně přišel s tím kradovým systémem, tak to je docela zajímavý. A předpokládám, že to bylo asi nějaký jeho bárání, že to není něco, co by se dalo nějak souhrně nazvat, nebo aspoň něčemu přirovnat. Bylo tam něco takového? No, to je hezký, jak jsi to nazval, jeho bádání, protože já dneska to vidím tak, že ano, to bádání, ta zvídavost, ta je rozhodně potřeba, ale zároveň je to jenom objevování toho, co už je. Že ta intuice je na dispozici pořád. A pořád nám chodí informace, které potřebujeme. Jenom my v tom zaujetí tím matrixem nebo tou samsárou, podle toho, jak to nazvem, tak my to neslyšíme, nebo nechceme slyšet. No, říkáme, tenhle ten hlas mě nezajímá, ten je někde tady. On totiž není úplně ten nejsilnější. Nejsilnější je samozřejmě ego. Takže my máme tu tendenci od mládí poslouchat hlavně to ego a tu intuici posloucháme jenom tehdy, když to řeknu lidově v prdeli. Jo? Když se dostaneme do situace, kdy to ego mlčí, protože neví, a najednou, hele, a ona ta intuice říká, udělej tohle. A nebo tohle to nedělej třeba. Jo? Jasně. Nebo přijde ti prostě právě to, podívej, tenhle ten Pavel Mácha, je ten, který tě teďka povede. Nebo stejně tak intuice byla to, když jsem na tom Facebooku prostě porozuměl tomu, co tam ten Lumír Láska vlastně psal. Jo. Do té doby mi to bylo naprosto španělská vesnice a říkám, to s tomu se nedá porozumět. A vteřinu na to už to bylo jinak. Tomu se určitě potom taky ještě dostaneme. A spíš já jsem se chtěl zeptat, jestli ty znalosti jako takový, tak už v životě vlastně se s nima nesetkal, že to prostě bylo něco jeho, anebo by se to dalo k něčemu přirovnat, nebo se to dokonce třeba nějak jmenuje, jako třeba pan Sofie, nebo co já vím, jo, je tady toho spoustu. Ale pochopil jo, jsem, že asi ne. No takhle, to Lumír nebo já vycházíme z učení Buddhy Gautamy, každopádně. Já jsem se ptal na toho Pavla Máchala. Jo, na Pavla Máchu, jo. Takhle, on to měl v podstatě, jo, proto jsem začal o té intuici, protože on to měl z intuice.
On měl prostě, byl schopný se vlastně přepnout na intuici a rovnou z ní číst. Jo? On v začátcích to třeba využíval tak, on studoval na vysoké škole v Košicích a jezdil ze Strakonic do Košic. Jo? A on, když chtěl jet rychle, tak prostě vypnul rádio, čímž vlastně si otevřel ten kanál na tu intuici. A normálně říkal, že byl schopný jet prostě po těch silnicích 150-180 a on věděl prostě dopředu, mu bylo říkáno intuicí, hele, tady budou za rohem policajti, zpomal, například. Jo? Nebo do téhle zatáčky Uber, protože tam je auto. On do ní neviděl, ale věděl, že tam je auto. Jo? Čili takový jakoby nadpřirozený schopnosti, ale ono to není nic jiného, než otevřít si ty mimosmyslové kanály a naučit se je používat. Jasně. Tohle je potom vůbec otázka, ono to trošku souvisí intuice srdce a takové věci, které se i výzkumem dají dokázat, že vlastně to srdce reaguje ještě dřív, než vůbec se nějaká událost stane. Takže to souhlasím, a protože já tady mám hned další otázku, že ty jsi vlastně zmínil, že ta metafora s tím poznáním na tu horu je taky docela zajímavá. Je teda otázka, jestli je to teda jedna hora, nebo je spoustu různých hor a každá vlastně v jiné sféře jako takový. Protože když si třeba vezmeme jenom jako specializaci, třeba profesní, že jo, třeba zedník, tak to určitě bude úplně jiná hora, takže myslím si, že určitě je to zase komplexní, ale dá se využít proto, že jsou tam ty různý cesty, to mi přijde jako metafora úplně perfektní. A ty si právě zmiňoval, že si těch cest mnoho probádal, tak jsem si říkal, jestli bys nemohl prostě nějaký jména nebo cesty právě zmínit, pojmenovat. Právě proto jsem chtěl začít už od toho Pavla, aby jsme ho zasadili, ale jsem to dobře pochopil, tak tam to spíš bylo v takový ty intuiční, jak jsi říkal, takže spíš se tam rozebíraly ty duchovní roviny pyramidový, že tam třeba nebylo nic z nějakého řízení a takových struktur, jako má třeba koncept společné bezpečnosti, protože ta pyramida by to že evokovala. Jo. Ne, toto byla opravdu duchovní hierarchie, ta, která je v tom nehmotném světě. O KSB se určitě ještě pobavíme, to je jasný. Nicméně ještě jsem neřekl jednu věc k tomu Pavlovi Máchovi, on zároveň jako ukazoval, že to jde tím, že vlastně tady v Čechách, byť na dálku, tak rozběhl vlastně hnutí, který do dneška funguje a který se věnuje půstům. A to půstům tak, že prostě člověk jenom pije čistou vodu, nic nejí, nic jiného nepije, žádný džusy nebo něco takového, prostě princip je v tom, že se po jednom dni toho půstu zastaví žaludek, což je druhý největší spotřebič po hlavě, no po mozku. A vlastně to tělo najednou začne mít prostor pro to odstraňovat starý uložený jedy v tucích. A vlastně člověk jakoby prožívá všechny nemoci, které zažil pospátku a zrychleně. Takže je to velice jako očistný a hlavně to umožňuje to člověku, je to takový, dneska bych řekl, druh meditace, hodně zaměřené na tělo a dokáže to člověku hodně, hodně sklidnit mysl a právě ho naladit tady na ty řekněme, na ty energie, které jsou nad náma. Jo? Souhlasím, ono se to, že ho používá, ať už když se jde do nějakých rituálů právě s nějakýma psychedelikama, tak se právě tam používá tady ta technika. Právě 40-denní půsty jsou lidi, kteří ročně dělají a určitě to má nějaký přínos právě v tom našem nemocném prostředí. Ale co mě zná, že jsem badatel, tak jenom zmíním, že právě čínská medicína se na ty půsty nedívá úplně jako pozitivně, protože tvrdí, že prostě to tělo má funkční vylučovací schopnosti a jenom prostě stačí být v harmonii a že to může právě ubírat vlastně na energii právě tý životní, což samozřejmě není vidět a projeví se to právě až po 60. Ale zajímavý, jednak mě k tomu napadlo, že čínská medicína je hodně stará a tudíž tam nebylo daleko tolik stresu, jaký si vyrábíme my teď. To je jedna věc. Druhá věc, že to možná není pro každýho, jo? Tyhle dlouhé půsty. A i ten Pavel to učil tak, prostě začni několikrát za sebou. Třídenní. Já jsem to dal jen jako poznámku, mám to tady, takže určitě
do další, ať to zbytečně nenatahujeme a soustředíme se hlavně spíš, čím jsi prošel, aby vlastně to bylo krásně vidět, tak jestli by se mohl zmínit teda, že jsi probádal mnoho cest, samozřejmě od těch, kterých se ještě budeš zmiňovat, tak ty ne, spíš jenom, jestli tam bylo ještě něco dalšího. No to asi si ani na všechny nespomenu. Jo. Samozřejmě, že první ještě taková jako něco mezi byl Enneagram, což je v podstatě 4000 let stará typologie lidí, která už mě jako navedla hodně k tomu jako rozumět nejenom ostatním lidem, ale hlavně najít si tam sám sebe a kde mám vlastně ty místa, o kterých vím, že jsem v nich silný, a naopak ty, které chci zlepšit. A potom jsem poměrně rychle přešel přes 4 dohody a 5. dohodu v podstatě k Eckhartu Tollemu a tam vlastně už k Lumírovi. Takže tam jako to, co mě skutečně ovlivnilo, ještě bych tam zmínil jednu, já si teď nespomenu na jméno, ale velice zajímavý web to byl, a byl to nějaký, mám pocit, že učitel někde z Klatov nebo někde prostě na Šumavě, který dokázal v podstatě jako učitel z důchodu a který dokázal popsat jako velmi zajímavě světonázor v podstatě na jedné webové stránce. A to byl jeden takovej, když jsem si to prostě celý jsem to přečetl, zhltnul a říkám, tohle to mi hodně dává smysl. A to byl vlastně i ten asi jeden z posledních před tím, než jsem potkal Lumíra a než jsem se začal zabývat skutečně prostě sutrama budhovýma, především pražná paramitou. Super, tak díky za doplnění. A pak tady mám dvě otázky, které bych si nechal úplně až nakonec. Takže vlastně, teda jestli jsem dobře pochopil, tak ta koncepce ještě přišla někdy v budoucnu vlastně po Lumírovi. A ještě tam teda bylo něco, co bys dodal tady k tomu, co bylo, ale to jsme teď vlastně prošli, tak klidně můžeš. No, tak spíš jako mě napadá sdílet takovou zkušenost s tím, že i když člověk má toho učitele, který mu důvěřuje a jednak který mu dává ty správné informace a vede ho nějakým způsobem, tak stejně ten soubor návyků, který mu říkáme ego, tak pořád ještě má pocit, že to jako ví líp. Jo. Takže se člověk první roky hodně plácá v tom, že na jednu stranu je z toho nadšený a na druhou stranu si chce najít jakoby tu svoji cestu. Jo. A na tom se dá strávit opravdu mnoho roků. A dlouho mi i trvalo, než jsem opravdu porozuměl té metodě, která Lumírovi přišla, kterou on dal vlastně k dispozici světu. To je vlastně řešení karmických svazků, kdy je to vlastně založeno na úplně jednoduchých věcech a ta základní je, že to, co nás nejvíc ovlivňuje, to, co vytváří ten soubor programu návyku v naší mysli, tak to je naše útlý mládí. Takže to, co nás nejvíc ovlivnilo, byli rodiče. Protože my se vlastně jako lidi nejvíc učíme napodobování. A v tom útlém mládí jsme měli tatínka, maminku, někdy babička, dědeček, jo, a to je všecko vlastně. Takže to, co jsme nejvíc nasávali, když jsme potřebovali vědět, jak jako malý mimina, nebo pak už trochu větší, třeba do těch 4-5 let, tak jsme nasávali všecko z toho nejbližšího okolí. Později, což potom i ze školy, to je samozřejmě další formovací nástroj, který ty programy naše vytváří. A ty karmické svazky vlastně jdou v tomhletom na zpátek, což vypadá podobně jako třeba regrese nebo psychoanalýza a podobně. Nejenom, že to pojmenuje, ale napíše se s tím člověkem, že dělá se to s průvodcem, který už tohle to zná, ví, jakým způsobem toho člověka tím provést. A napíše se vlastně dopis, ve kterém se tomu rodiči sdělí,
vlastně, co jsme prožívali v tom mládí a jak nás to ovlivňovalo. S tím, že se mu to nevyčítá, ale jenom se řekne, píšu ti to proto, abys věděl, co se vlastně ve mně děje celou tu dobu. Jo? A proč si třeba v některých věcech nerozumíme. A tím, že to teď tady osvětluju, tak nám umožňuju, abychom už to přestali dělat. To znamená, že teď tyhle ty svazky, které v těchto tímto vznikly, těmito příhodami, těmito zážitky, tak já je prostě rozvazuju. A nabízím tobě, milí rodiči, maminko, tatínku, abys je rozvázala i z té své strany a nabízím možnost, že dál budeme pokračovat s tím, že navážeme ty vztahy nové, už ne jako rodič a dítě, ale jako rovný s rovným. A tohle samozřejmě už je otevřený, nechává se to na těch rodičích, jestli oni chtějí nebo nechtějí. Někteří reagují okamžitě a bouřlivě, někteří nereagují vůbec. A je tam ještě jeden silný moment, možná nejsilnější, a to je ten, že ty dopisy je potřeba těm rodičům odeslat. A sám jsem se divil, jak těžký to pro mě bylo, protože moji rodiče už mají věk přes 80, takže tehdy, když jsem jim to posílal, tak se k té 80 se blížili a já jsem prostě jim nechtěl ublížit. A bál jsem se vlastně. A musel jsem tento strach překonat a poslat jim to. A já jsem si to teda ještě tím, jak jsem to pořád odkládal, trvalo mi to skoro 3/4 roku, tak jsem si to ještě zkombinoval s tím, že jsem právě na doporučení Lumíra Lásky se přihlásil na meditační kurz Vipassana. A já jsem ty dopisy odkládal tak dlouho, že mi to vyšlo na poslední týden před odjezdem na tu Vipassanu. To znamená, já jsem vlastně v jednom týdnu udělal vlastně všechny ty kroky dohromady a odjel jsem na hodně hustý jako meditační pobyt, kde jsem si vyřešil spoustu věcí, které jsem předtím roky jako právě takovým tím líným způsobem měl rozřešený, ale nedořešený. Takže včetně toho porozumění vlastně smrti a přijetí smrti, porozumění tomu, kdo je to Mára nebo Satan, nebo jak tomu řekneme, že to není někdo, koho se máme bát, ale že to je, že jeho role je vlastně pomáhat nám v tom nebýt líní a jít za tím poznáním. Protože tím, že nás dostává do těch situací, kdy nás z něčeho vystraší, nebo kdy nám řekne, tohleto tě může zabít, nebo něco takového, no tak my samozřejmě nechceme tohleto a jdeme tím opačným směrem, než on nám vlastně nabízí. Takže Vipassanu doporučuju každému, kdo to se sebou myslí vážně, protože když tam člověk přijede opravdu připravený, což je ideální mít ty karmické svazky předtím už hotový, tak mu to hodně dá a mám to už za ty 4 roky, co jsem na té Vipassaně byl, tak už spousta lidí mi to potvrzuje, kteří tam byli po mně, že to tak podobně mají. Takže no. toto jsou dvě věci, které mě hodně, hodně posunuly a v podstatě od té Vipassany se dá říct, že už na sobě pracuju velmi intenzivně a je to hodně znát. Výborně, já v podstatě můžu, nebo rád bych doplnil a upřesnil vlastně čištění karmických svazků, tak já jsem vlastně u vás byl a dělal, taky jsme psali dopis mamince a z mý stránky, co já si na tom pamatuju je, že vlastně, protože mamka už byla po smrti, tak já jsem jí to měl číst na hrobě, tak asi 3 měsíce jsem k tomu jako se nedostal a když už jsem se k tomu dostal, tak vlastně jsem neevidoval žádný výrazný změny, protože já jsem je evidoval už ten den, kdy jsem ten dopis sepsal. Já v podstatě pracuju že jo, s tou algoritmikou psychiky, takže jsem vlastně pochopil najednou tím, že jsme to tak krásně vykreslili a to považuji za důležitý problém, jak ty si říkal, rozklíčovat tu algoritmiku, kde vznikla a jak jsem ji vlastně pochopil, tak najednou jsem viděl, že mi jako škodí, že ji vlastně mít nechci. Takže jsem začal pracovat na tom a opouštět to. Takže to jenom, že to může fungovat třeba i takhle. A pak bych rád doplnil jenom k té Vipassaně jako takový dvě věci, protože právě intenzivně, nebo intenzivně, trošku jsem jezdil k
těm nátům, tak ty tam právě hodně povídali do hloubky a komplexnosti a říkají, že vlastně ty zásady mají smysl, když člověk umí vlastně sedět. A to trpění jako takový je tam jako dobrý, ale když prostě člověk neumí sedět vůbec, tak pak je to takový, může to být až prostě kontraproduktivní. To je jenom věc číslo jedna. A i když oni říkali, že tam třeba někteří lidem nechají sedět i na židličkách a tak, ale to je jenom jako doplnění. A další důležitá věc je, že právě přítelkyně, tak ona chodila s jedním člověkem, který vypasánu dělal 14 let. A přitom to byl furt stejný egoistický nedo jako to. Takže tím jenom, že to je určitě dobrý nástroj, ale vždycky jsou tam ještě nějaký další faktory, jak to říct. Takže to je jenom takový doplnění. Jo, souhlasím s tím, že na vypasanu by měl je člověk připravený. Je tam jenom na zkoušku, je fajn, něco mu to dá, ale nedá mu to tolik, kolik může. No, jak říkám, on tam 14 let intenzivně vypasánu a ve svým podstatě to souvisí s tím zajetím, já tomu říkám jednookej mezi slepými král, a tohle to se prostě, tenhle ten princip prostě najdeme úplně v jakýkoliv tématu, sféře, a je úplně jedno, jestli to je náboženství, duchovno, i klidně nějaký sport, prostě, že by se člověk řekl, jako, že tohle tam nebude, ale ano, bohužel i tohle se děje. A jak říkám, ve společnosti bych chtěl, aby jsme se naučili tohle rozlišovat, aby se to právě přestalo dít. Tak to je jenom takový doplnění. Takže že vlastně ono to, tyhle ty zákonitosti právě fungují ve všech oborech. To není jako, že by to bylo jenom jako duchovní a to je něco jiného než ten život okolo. Ne, právě, že tyhle ty zákony platí všude, akorát, že my jsme naučeni, že ještě platí nějaký jiný zákony, ty matrixový. Jo, nebo řekněme tady prostě toho, ty státní a společenský zvyky a podobně. Ale naším cílem toho života vlastně není nic jiného, než porozumět tomu, jak to je doopravdy, a to starý opustit. Protože jedině tak se už po smrti znovu nemusíme zrodit. Po smrti toho těla. Jo. Mm-hmm. Protože dokud tam máme nějaký nečistoty, pokud jsme někomu ublížili, a to nemluvím, že jako vědomně, tak prostě v okamžiku, kdy přijdeme o to tělo, tak tam nám toto je velmi jasně ukázáno a podle míry toho, co jsme prováděli, buď jsme rovnou odesláni tam, kam patříme, anebo máme, dejme tomu, my sami se rozhodneme, jakým způsobem to napravit, a jdeme znovu si vybrat rodiče a znovu jdeme do toho, že se po narození zase nebudeme vědět, čí jsme v úzovkách, a zase to budeme znova objevovat. A takhle to děláme prostě mnoho milionkrát, už to my za sebou máme, protože už jenom to, že se o tom bavíme, je jasný, že těch životů máme za sebou opravdu hodně. A ten smysl je opravdu v tom porozumět tomu, že když a k tomu potřebuju to poznání Buddhy nebo Krista, je to jedno, tak to mi umožní pochopit, že už se vlastně znovu narodit nemusím. Ale musím pro to hodně udělat. Není to jen tak samo sebou, že si teda jako řeknu, tak od teďka vím, že až budu umírat, tak už se nebudu zrazovat. Chápu, je to celý komplexnější, a jestli se nepletu, tak je to samsára, pochopit, že můžu vystoupit z té samsáry, je to tak? Samsára je ten matrix. To je života, no. A že se to vlastně zmiňuje i Lumír, že to je taková ta ultimátní pravda nebo myšlenka, který se přibližujeme. To bych nechal potom taky na nějaký podrobnější debaty, ale děkuji za vykreslení a doplnění. Chtěl jsem se na to něco zeptat, ale vypadlo mi to. Nicméně, furt jsem zvědavý, kdy přišla ta koncepce společné bezpečnosti, eventuálně jestli bylo ještě něco dalšího, co tě ovlivňovalo, strkávalo, protože pak mám ještě vlastně otázku v záloze na pana Kozáka, který vlastně ten smysl života nebo nějaký ty duchovní znalosti předků taky docela zajímavě a podle mýho přesně interpretuje. Tak jestli bys tady na to mohl nějak, nebo plynule do toho vplout. No, tak ke koncepci jsem se dostal pravděpodobně přes
Úplně si to nevybavuju, ale pravděpodobně přes pořady Pěkinový, přes ty jeho každotýdenní přednášky. Otázky a odpovědi. Ano, otázky a odpovědi, které jsou překládané do češtiny a mám je i tak trochu jako dobrý trenažer na to připomenout si ruštinu. Protože když to tam mám vlastně čtu to česky a poslouchám to rusky, tak zjišťuju, že vlastně jsme možná tu ruštinu neignorovali tak moc, jak jsem si myslel, že mi to tam jako celkem i naskakuje. Ale to, co říká, mi zejména zpočátku dávalo hodně velký smysl, a protože já jsem vlastně studoval technickou vysokou školu, takže tam jsme o teorii řízení něco měli. A samozřejmě jako historii Ruska, tím, že jsem vlastně celý studium svoje prožil za socialismu, tak samozřejmě mám taky v hlavě, protože to nám spadlo do hlavy jak v dějepisu, tak v občanské nauce a potom v tom marxismu, leninismu. Takže já jako mám v tomhletom relativně slušnou zásobu znalostí a tím pádem jako KSB, která tohleto vlastně velice dobře propojuje, tak mi to dává velký smysl. I těch 6 priorit řízení je super, protože vlastně člověku dávají logický, jasný náhled na to, jak se na věci dívat. A paradoxně k tomu ani nepotřebuje až tak moc vstupních informací. Samozřejmě na to, aby udělal analýzu, jakou dělá třeba Pěkin, tak se potřebuje hodně tím zabývat. Ale já taky nepotřebuju k řízení auta umět to jako Hamilton nebo Verstappen. Jo? Mně stačí prostě vědět, v kterých situacích si mám na co dát pozor a jenom sbírat zkušenosti. Čili tohle to mě jako hodně oslovilo a dalo mi to spoustu odpovědí na spoustu otázek, takových těch, teď řeknu, samsárických, čili jakoby z toho, jak si tady navzájem žijeme oko za oko, zub za zub. Ale je super právě vidět, proč se co děje. Protože potom člověk může víc opouštět ten strach, který to dřív vyvolávalo, když nevěděl, proč se to děje. Takže v tomto já vidím jako velkou výhodu koncepce. Vidím tam i nevýhody, a to je ta hlavní, tu jsem v podstatě zmínil, a to je držení se toho prostě, že jenom koncepce je to, co nás zachrání a nic jiného neexistuje. A druhou výhodu, kterou vidím hned od začátku, je, že ta koncepce nemá, chybí ještě nad tou první prioritou. Jí chybí, i když je tam zmiňovaná, tak chybí právě ta duchovní oblast. Oni to řeší pravoslavnou církví, jenomže pravoslavná církev víme, že je spíš to vypadá, že slouží tomu, co nám teďka tady aktuálně znepříjemně hodně život, než že by byla právě pomocí těm novým myšlenkám. Čili tady by bylo potřeba, aby se koncepce opravdu zaměřila na tu a měla vůbec odborníky, kteří jsou schopni učit to skutečné poznání vesmíru, nebo jak to řekneme, jo, jedno, jestli je to budovo Kristovo, či to je, o to nejde. To poznání je jenom jedno pro celý vesmír. Takže v tomhle tom jsem se dostával v diskuzích do čím dál větších sporů s lidma z KSB, až a zároveň s tím jsem vlastně já jsem postupoval v tom, jak vidět, co je v každém člověku uvnitř, abych tak řekl, čili používání soucitu k tomu, aby člověk viděl, kde ten druhý má jaké bolístky, programy a tak dál. A ten soucit je tam potřeba k tomu, aby z toho nebyla manipulace. Jo? Když tuhle schopnost člověk používá bez soucitu, tak je to psychopat, manipulátor.
Pokud to používá se soucitem, tak to dělá pro tu bytost, se kterou nějakým způsobem takto komunikuje. No a samozřejmě jsem tam začal poukazovat na to, že někteří z těch slavných analytiků nejsou takoví, jak si vypadají, a že ve skutečnosti jsou velmi snadno manipulovatelní. A až si mě teda někteří z nich zablokovali, a pak už jsem o to ztratil zájem, protože jsem radši ten fokus věnoval tomu, abych já sám na sobě pracoval, než abych někoho, kdo o to nemá zájem, nějakým způsobem vedl na jeho cestě. To bylo ještě období, kdy jsem si myslel, že s tím poznáním, co mám, že mám zachránit všechny. Postupem času jsem zjistil, že prvně musím já vědět opravdu přesně, co to znamená mít toto poznání. A teprve pak jsem byl schopný si uvědomit, že ho mám dávat jenom těm, kterým ho dávám důstojně. To znamená, že mají úctu k tomu, co jim říkám. Ti, kteří nemají, taky prostě nechtějí pochopit a nemá smysl se jim vlastně zabývat. No, to tak platí obecně. Každý jsme si prošli tou fází, nebo ten, kdo prostě se probudil, tak o tom to samozřejmě chce sdílet, pak zjistí, že má spoustu programů taky, nebo nebere v potaz prostředí, což jsem byl i já, že to byly i ty naše diskuze, kdy já jsem vůbec vlastně nedokázal vnímat, že by ten druhý mohl být jako jiný než já, že vlastně by to chtěl jinak než já, že? Což bylo super, skvělý, že jo, ty události a zkušenosti, ale jenom bych chtěl zareagovat právě na tu koncepci, určitě to bude zase téma na blížší diskuzi, a akorát si podle toho, jak já to studuju, tak koncepce rozhodně není v tom, že by jako byla jediná, která něco zachrání, že nic jiného neexistuje. Dokonce tam i sama o sobě tvrdí, že prostě to je tak široký pole, že některý nejsou rozebraný do dostatečné přesnosti 100% a některý třeba vůbec. Takže určitě je to věc, která je ve vývoji, a právě to i já dělám, protože si myslím, že pan Kozák tu koncepci třeba minimálně v té kritice Bible a vlastně tady v tom duchovním vývoji a s tou lingvistikou a duchem nápodoby, že to vlastně té koncepci úplně chybí a že to hodně zpřesňuje. Nicméně obecně docházejí k těm stejným závěrům, což je právě skvělý. A ta duchovní oblast, to potom právě zase záleží, jak to kdo interpretuje, že jo? Protože těch lidí, kteří prostě tou intuicí stahují nějaké věci, je spoustu, a právě proto by bylo fajn, kdybychom přešli na pana Kozáka, jestli toho znáš, protože nebo nějak blíž už si jako řešil nebo viděl co, a protože tady se nám rýsuje ve vzduchu blížší diskuze právě s ním. Kdyby bylo možná fajn si i nějak přepravit nějaký konkrétní oblasti či otázky nebo něco takového, tak to možná by mohlo i teď vyběhnout. Jo, jo. No, součástí toho mýho hledání bylo i, nebo dostalo se do toho i vlastně věci, které jako přepisování historie a vlastně, co vlastně byla Tartárie, a to, že de facto Slované pocházejí tedy z té oblasti dnešní Indie nebo tamto z toho okruhu. A vlastně zejména, že tam odsud pochází to naše spousta toho poznání, který my máme za něčí, tak ono vlastně má kořeny tady v tomhletom. Takže, ale úplně do detailu jsem gnozi nikdy nestudoval. Jo. Čili mám o tom upřímně řečeno spíš povrchní znalosti, než že bych dávalo mi to, vždycky mi to dávalo smysl. Zapadalo mi to do té skládačky, kterou si samozřejmě skládám o tom, jak to tady funguje. Nicméně pak jsem už poměrně rychle přeskočil k tomu, že jsem šel vysloveně jenom k budovu učení. Takže tohle to jsem dál dopodrobně studoval. Takže já se na to těším, na tyhle ty setkání, protože tam budu mít příležitost se i zase něco nového dozvědět. Výborně, výborně. Tak teď si myslím, že jestli chceš ještě něco doplnit, jestli ti ještě něco napadá, jinak mám...
Jo, napadá mě k tomu takový pousmání sám nad sebou, že vlastně sám jsem na té cestě, kterou jsme tady teď probírali, spoustě věcí nevěřil, spoustu věcí jsem ignoroval nebo si říkal, to jsou takové řeči. A později jsem zjistil, že vlastně, jak říká to přísloví, na každém šprochu pravdy trochu, tak oni vlastně všechny ty učení vedou tomu cíli. Proto mě napadlo to přirovnání k tomu zdolávání hory z mnoha různých stran. A že vlastně není ve finále není rozdíl mezi tím, kam se chceme dostat. Rozdíl je jenom v tom, že spousta těch učení za ty roky je nějakým způsobem zneužitá a pokřivená. A to včetně toho Budhova. Jo, to je právě to, že my teď žijeme v té době konce jednoho věku, který nám ukazuje, že prostě bez toho, abychom se my opravdu namáhali na to přijít, tak nám žádný jednoduchý spolehlivý návod nepřijde. Všechny jsou nějakým způsobem zavádějící, protože prostě to na tomhle světě takhle je. Přesně souhlasím, to vysvětluje ten duch nápodoby, že vlastně celých těch posledních tisíce let upadá vlastně minimálně jak lingvistika, to znamená vůbec obsah a vůbec jazyky prostě degradujou, tak právě ten duchovní obsah slov, který vlastně v západu se úplně vytratil, dřív prostě každý slovo mělo hlavně ten duchovní a postupně se přizadila až ten fyzický nebo matrixový, nebo jak to říct. Což je taková přesně, jak ty říkáš, obecná věc, která nám potom může pomoct odfiltrovat to informační zkreslení, který, jak jsi zmínil, je naprosto všude. Protože prostě v takové době žijem. Výborně. Tak jenom k tomu poznámku. Když někdo ode mě chce vědět, jak vlastně funguje mimosmyslová komunikace, tak já začínám takovým krátkým příběhem, kdy říkám, my jako lidi, když jsme začali používat různý posunky, potom nějaký výkřiky, potom řeč, tak jsme vlastně si řekli, wow, to je paráda, tyjo, my jsme schopni vyjádřit teďka přesně to, co myslíme. A tím jsme se dostali do velké pasti, kterou jsme si po mnoho tisíc let jako si moc neuvědomujeme, protože my teda žijeme v tom, že já teď ti něco říkám a ty to chápeš. Přesně tak, jak je to v mé hlavě. Ale tak to není. Ani v té řeči to tak není. A můžeme mluvit přesnější řeči, ledabilejší řeči, je to úplně jedno, protože stejně pro ty slova a pro ty jednotlivé slovní spojení si každý vytváří ze svých zkušeností jiný propojení. Takže i když my se tady teď rozejdeme v tom, že si absolutně ve všem rozumíme, tak se nám může stát, že si za týden zavoláme a zjistíme, že si v něčem nerozumíme. A je to proto, že my se vlastně pořád uchopujeme toho, že ten mluvený projev je ten dokonalý. Jo, právníci jsou tím naprostým dokladem, pořád se snaží cizelovat ty věty v zákonech a v právních předpisech a potom u soudu se dohadujou, jeden říká, že to bylo myšlený takhle a druhý říká, že to bylo myšlený takhle a je to úplně proti sobě. Takže my se, jak já to vidím, my se teďka znova vracíme k mimosmyslové komunikaci, jo, prostě k dalším komunikačním kanálům, které existují a kterými jsme znali a známe je, jenom jsme je potlačili a přestali je používat. A ta řeč bude mít zase menší a menší význam, protože jsme pochopili, že to není ta spása, ve kterou jsme kdysi doufali, ale je to naopak ten Babylon zmatení jazyku. Já teda musím říct, že tady s tím tak trošku nesouhlasím, respektive s tím začátkem, že jak jsme začali dělat posunky a zvuky a takový, to je právě ten matrixový pohled na to a pan Kozák právě docela ukazuje a vysvětluje, že pravděpodobně tak to jako nebylo, zvlášť pokud jsme tady šestá civilizace a tak dál, takže jako jak to je. A ano, to s tím prostě matením pojmů a ona to všechno vystihuje právě terminologie, kterou popisuju ve svém slabikáři života a to, že prostě důležitý je obraz a my to kódujeme do slov. A jestli tohle to prostě člověk pochopí, tak prostě ví, že to slovo musí rozkódovat. A to rozkódování právě je o tím jednodušší, čím víc jsme jako nalazení. A tady dávám krásný příklad u dětí. Ty bez problémů v 15, ve 20 se dokážou s minimálně slovama
harmonizovat na úplně ten stejný obraz a prostě hrajou hry a tvoří a prostě, že jo, takže ano, tohle to funguje a určitě bude fajn, když tuhle tu schopnost nebudeme ztrácet, nemyslím, že se musíme učit, protože ty děti mají. Super, a mám to i jako poznámku na samozřejmě blížší diskuzi do budoucna. A jestli dovolíš, tak na závěr bych se tě chtěl vlastně ještě doptat na nějaké konkrétní příklady, protože ty jsi vlastně zmiňoval tu radikální upřímnost u Lumíra i s tím soucitem a že vlastně říká přesně, co myslí a že tě vlastně posunul hodně na té cestě. Tak jestli třeba nemáš nějaký příklady, na co tě jakoby upozornil, co si potom jako si říkal, aha, tak tady tohle je ono, tohle si chci jako změnit nebo opustit nebo předělat. Jo, toho je mnoho a mnoho a ani bych si na všechny nevzpomněl, protože ona to vlastně člověku jako přijde v tom okamžiku, kdy to potřebuje. Třeba kdy to vidí na někom druhým a řekne mu přesně tu správnou větu, která jemu pomůže. A ta správná věta může vyznít dvěma způsoby. Jedním je, když ji říkám už ze své zkušenosti a pak v 99% přesně zapadne tomu člověku a on tomu porozumí. A nebo, že to mám jenom naučený, protože to jsem někde načetl, nebo protože to říká Lumír, ale já to ještě nemám v sobě zpracovaný. A potom ten člověk vlastně nad tou větou jenom začne přemýšlet a hledá, co z ní je pro něj a co z ní není pro něj. Jo? A zase je to o tom soucitu, čím líp já se dokážu na něj nacítit, na toho člověka, tím přesnějc a se správným emočním nábojem mu tu informaci předám. A i mimo smyslově. Mně se třeba poslední roky stává, že třeba vyprávím vtip a lidi se začínají smát pointě ještě předtím, než ji vytvořím, než ji vyslovím. Jo? Jsou to desetiny sekundy před, ale prostě vnímáš to. Jo? Že než jsem řekl tu pointu toho vtipu, tak oni už se začínají smát. A to je to, že oni mimo smyslově už pochopili, v čem ta pointa je, protože v mé hlavě už se samozřejmě v tu chvíli objevila. Mm-hmm. Takže to nejsou úplně příklady, ale můžu říct třeba jeden z Loňska, který byl pro mě hodně silný, kdy Lumír hodně přesně umí poznat, kdy má komu říct, hele, na tohle si dávej pozor, tohle tě brzdí, dejme tomu, nebo měl bys udělat, změnit v sobě to a to. A kdy je potřeba říct, už mě s tím neser, pořád se chováš takhle, takhle a takhle, kdy už to konečně opustíš. Jo? A tohle byl takový, jako v loni jsem měl právě to období, kdy jsem potřeboval tenhle ten tlak jako hodně silný a ten tlak vyústil v to, že já jsem si najednou uvědomil, že když mi Lumír něco říká, tak já se v duchu rovnou snažím obhajovat. Jo? A snažím se diskutovat o tom a jakože se doptávat, ale mě najednou došlo v tu chvíli, že já se nedoptávám proto, abych věděl víc. Já se doptávám proto, abych mohl snížit intenzitu toho pocitu, že jako selhání. A já jsem si v tu chvíli prostě řekl, že tady úplně prostě to obhajování úplně umažu. Že ve chvíli, kdy mi to přijde a teď se chci obhajovat, tak já to zastavím v sobě. Což znamená jako umět už hodně pracovat teda s myslí a s energií, ale v tu chvíli jsem najednou zjistil, jak moc mě tady to přemýšlení o té obhajobě vlastně bránilo, abych pochopil, co mi ten Lumír říká. Abych to pochopil do nejjemnějších detailů. A v té chvíli, když jsem toto začal praktikovat, tak vlastně rozumím téměř všemu, co mi Lumír říká hned. Nepotřebuji už to ani skoro opakovat. Výborně, tohle je krásný příklad, který shodou okolností je to téma, který teď taky poslední dobou jsem řešil, ne teda ve smyslu, když se s někým bavím, protože to už mám natrénovaný delší dobu, protože vlastně tomu já říkám, že když se s někým bavím, tak já potřebuji zjistit, co říká a pak ideálně, proč to říká a pak už je, že vlastně v podstatě ani přesněji už to možná pochopit nejde, možná s nějakým tím mimoslovným vnímáním. A to, když si člověk natrénuje, protože to je to nejlepší, že, co ho může potkat. Já za prvý zjistím úplně ideálně toho člověka
a za druhý zjistím úplně ideálně, jestli mi náhodou něco neuniká, nebo co bych se mohl naučit, pokud na to budu že jo, chtít dávat tu svoji energii. Takže tohle je výborné doplnění a já jsem pak i si uvědomoval, že jedna rovina je vlastně neobhajovat se vlastně těma slovama, což chci podotknout, že to se dá právě z toho formátu, jakým způsobem tom člověk říká, poznat, jestli to je to obhajování, anebo jestli to je, že člověk opravdu svědomitě se doptává, to prostě z těch otázek je poznat. A pak je právě druhá úroveň, aby člověk vlastně vůbec ani mu tam nevybíhaly ty myšlenky, že vlastně. Já jsem si uvědomil, že já už o tom jako nemluvil, ale furt mi tam ještě vybíhaly, že třeba vy třeba dneska jsme měli, že jo, zpoždění na ten rozhovor, tak teďko mi tam vybíhá a teďko, co tam bude, že jo, za ty výmluvy. Teď konkrétně to nebylo, ale vzpomínám si, že ještě tyhle věci prostě bývaly. Takže se dá vlastně pracovat v těchhle z těch niancích a že když začnu, tak můžu pokračovat a vlastně opravit tu svoji algoritmiku a tím vlastně ušetřit spoustu energie a času a hlavně úplně jinak tvořit ten prostor kolem sebe. Ano. Tak to skvělý. Tak jsme aspoň dali to jedno obhajování a pak jsem si říkal, že by možná bylo zajímavý, ale to asi už ne sem, nějaký třeba ty texty od Lumíra, tak se třeba pobavit od nich, jaká je tam ta zpráva nebo hloubka mezi řádky, aby se to dalo vykreslit, protože to je tak nějaká algoritmika nebo pomoc vlastně v tom rozklíčovávání. Takže to mám taky jako poznámku. A jestli dovolíš nějaký poslední nebo nějaký jako uzavření, jestli tě napadá tady k tomu, a pak bych přešel do roviny vlastně spolupráce, co děláš, co hledáš a tak dál. Jo. Asi mě teď nenapadá nic k tomu dál, co říct. Můžeme rovnou, co děláš, co bys o sobě chtěl říct, pozdílet, samozřejmě do popisku pak přidáme cokoliv, co budeš chtít. A jestli tam je i něco, co třeba hledáš, aby se dali navázovat i spolupráce, protože v tom vy jste taky, jak říkám, nadprůměrní. Tak... Jasně. Jo, tak já pořád ještě normálně pracuju v menší firmě české, v podstatě v obchodu a v projektech. Mám za sebou poměrně jako bohatou a zajímavou pracovní kariéru, která mě vlastně v tom poznávání sebe sama hodně doprovázela, protože mi kladla stále vyšší a vyšší jako překážky nebo cíle, jak se to vezme. A díky nim jsem se posunoval dál a dokázal si třeba pak stát za sebou proti šéfovi psychopatovi, ještě k tomu Švýcarovi, takže ještě k tomu jako v cizím jazyce. A to jenom, abych vypíchal jeden takovej bod. Ale jinak vlastně většinu volného času už věnuju jenom aktivitám z naší skupiny Srdce darmy, která se už těch 7-8 let formuje okolo Lumíra lásky. A vlastně v tuto chvíli nejvíc zabýváme tím, jakým způsobem nalézat lidi, kterým tohle to dává smysl, to poznání tohoto světa, poznání Buddhy. A už se až tak nesoustředíme ani na Českou republiku a Slovensko, tam už máme hodně odpracováno, ale poslední, řekněme, rok, dva se míříme hodně na zahraničí. Měl bych zmínit, nebo chci zmínit Lumírovu knihu Maitreya Buddha Sutra, Aneb prázdnota, matka dětí jsou nesmrtelnosti, což je de facto moderní podoba těch starých suter z dob před 2500 lety, která popisuje tyhle ty boží zákony slovy člověka 21. století. Ta knížka není nějak extra velká, vlastně takovej základ z ní je k dispozici volně na YouTube kanálu Srdce darmy, jmenuje se to Srdce darmy a aneb návod k sobě. Takže kdo si nechce hned kupovat knihu, může si nejdřív poslechnout tady ten namluvený základ. Tu knihu už máme přeloženou do angličtiny a je k dispozici na Amazonu. A bude brzo k dispozici i v němčině a myslím si, že i v ruštině. Ještě hledáme někoho na španělštinu. Případně jakýkoliv další jiný jazyk, kdo by chtěl se na tom podílet. Prostě už z toho principu, že je tady šance
pomoct milionům dalších lidí, tak tohle je to, čím se zabýváme. A jak už jsem zmínil na začátku, tak jsme letos v červenci ještě udělali takovou zdánlivě bláznivou věc, že jsme se pustili do toho podpory kandidatury Lubomíra Lásky na prezidenta České republiky, což budou volby vlastně v lednu. Protože jednak se nám zdá, že většina těch kandidátů, co tam teďka jsou, tak vlastně jsou pořád jako z toho samého, co je tady doteď. A to vede tam, kam teď vidíme přesně, kam to vede. Takže ti už by tam být neměli. A takže podporujeme pouze ty kandidáty, kteří jsou otevření, kteří se snaží lidi spojovat, spolupracovat a nabízet řešení, nikoliv nabízet problémy, jak to dělají současní politici nejčastěji. Ale vedle toho je tam velký záměr i v tom, že na tu prezidentskou kandidaturu slyší i lidi, kteří se ještě o duchovnou moc nezajímají. A takže to naše heslo na těch stáncích, kde sbíráme podpisy, který je Buddha na hrad, tak se velice osvědčuje a lidi to zajímá. A třeba i lidi, kteří se tomu smějou, ale přijdou, tak se s námi dají do hovoru a zjistí, jak to vlastně je myšleno. A nakonec odcházejí třeba i s tím, že tu podporu podepíšou. Takže tohle nás velice těší a naplňuje, a v podstatě nás to bude takhle naplňovat až do toho ledna. Tam se uvidí, jak to dopadne. Není pro nás úplně klíčovým cílem, abychom toho prezidenta Budhu měli hned teď, protože víme, že k tomu stejně dojde. A my nejsme omezení nějakými cíly a budgety a podobně. My to děláme všechno dobrovolnicky, takže my prostě děláme tolik, kolik nám to dává smysl, kolik můžeme a radujeme se z toho, jaký to má výsledky. Což je vlastně ta jediná smysluplná činnost, kterou člověk může dělat, ať už je to cokoliv, tak dělat to bez toho, že bych závisel na výsledku. Takže ve chvíli, kdy na tom výsledku závisím, tak jsem vlastně už chycený do pasti ega a do toho, že musím. A v tu chvíli nutně musí přijít to, že jsem oddělený od ostatních. Protože vznikne představa toho, že když já mám nějaký cíl, oni mají taky nějaký cíle. Ty cíle jsou jiný než ty moje, takže já si musím chránit pro to, abych dosáhl těch svých cílů. A ten smysl toho, co my děláme, je učit lidi opak. To znamená dávat se dohromady a zjišťovat, v čem naopak máme ty cíle stejné a jakým způsobem můžeme těch cílů dosáhnout, aniž bychom k tomu potřebovali nějaký extrémně velký peníze, protože čím víc lidí se sejde, tím snadnější je něčeho dosáhnout. Tady to v koncepci je, že jo, schovaný klasický matrixový přístup je účel světí prostředky a v koncepci je to vlastně, že prostředky světí účel, což znamená, že prostě je důležité, jakými prostředky já docházím k tomu cíli, protože tím ho můžu klidně i úplně zmařit nebo jako, jak to říct, mravně ponořit. Výborně. A tady k tomu prezidentské kampani, tak mám jen doplňující otázku. Ty jsi říkal, že jde hlavně i taky o to spojování, takže jsou třeba už nějaký jako kandidáti, kteří vlastně reagují pozitivně a jsou otevření nějakým právě spolupráci, třeba vybírání podpisů, že by se ty archy dali vyměnit na ty místa, protože všude to dělají dobrovolníci a je to prostě jenom o těch lidech, tak třeba takovýhle nějaký věci, jestli už jste zkoušeli. Jo, takhle až jako do detailu jsme zatím za ty dva měsíce nedošli, nicméně už když si člověk přečte na stránkách srdcenahrad.cz, které jsou věnované tady té kandidatuře, tak je tam ten úvodní obsáhlý rozhovor Lumíra Lásky s Míšou Minaříkovou, tedy spíše naopak, Míša se ptá, Lumír odpovídá. Tak tam je už i tohleto zmíněno, takže je tam zmíněno to, že podporujeme všechny, kteří chtějí tu funkci dělat čestně a s úctou a s důstojností.
A je tam řečeno, že ze současných kandidátů nám v tomto smyslu jako vychází pouze zatím pouze Karel Janeček a s ním i komunikujeme a jsme s ním nějakým způsobem v kontaktu. Čili tohle asi jako přímá odpověď aktuální na tuto otázku je, že jsme v kontaktu s Karlem Janečkem a není to nic tajného. Výborný. Já ještě ze svých zkušeností můžu říct, že podle mého pan Skála je výborný kandidát na prezidenta, co se jako člověka se zkušenostmi týče. Sice má tu jednu drobnost, že vlastně je ten ateista, takže věří v to, že Bůh není a marxista, ale díky těm zkušenostem a tím prostě, jak je to srdcař, tak si myslím, že taky jako dobrý propojení by mohlo být. I když jsem zvědavý, jak se postaví už tady k tomu duchovnu, protože to si myslím, že je úplně nejdál asi, co může vlastně od toho jeho světonázoru bejt, ale možná právě proto je potřeba to propojit. Přesně. A už tuhle tu myšlenku máme a jsem na to, těším se na to, protože právě, že ty protiklady se přitahují a co jsem zatím viděl jeho nějaký projevy nebo cokoliv, tak mi to přišlo, že tam je ta podmínka čestnosti splněná a v podstatě i té vzájemné úcty, což jsou ty hlavní věci, kterými se označujeme, když to tak řeknu, který k nám sedí. Tak výborně, tak já si myslím, že jsme to rozebrali dneska krásně, máme to hodinu 10, tak tě poprosím asi o závěrečné slovo a rozloučíme se. Tak prvně chci poděkovat tobě za to, že jsme se znovu setkali a že je to opravdu setkání na, jak se říká, já pán, ty pán, čili s úctou a vzájemností. Chci poděkovat všem, kdo si tenhle ten pořad poslechnou a napíšou nám třeba pod něj dotazy nebo i třeba připomínky, co se jim třeba i nelíbilo, proč ne. Pak chci poděkovat rozhodně Lumírovi, Láskovi, Budhovi, Maitrejovi za všechno, co tady pro lidi na zemi dělá. Všem svým kolegům, kamarádům ze Sanghy srdce darmy a přeji všem bytostem štěstí a lásku, protože pokud tohle máme, tak nás nic nezabije. Tím spíš, že jsme vlastně nesmrtelní, protože smrt jako taková toho já neexistuje. Umírá jenom tělo a my pokračujeme dál. Takže to bych viděl i jako důležitou informaci pro všechny, který teďka ta situace, která je furt napjatá, který nějakým způsobem tíží a trápí, že i když o to tělo přijdem, tak my jsme tady pořád a není potřeba se smrti bát. Výborně. Dokonce je potřeba se smrti nebát, je potřeba to tady pochopit a zbavit se těch faktorů, který nás vlastně obírají o ty naše možnosti a kapacity a potenciál, jak to říkají vlastně v koncepci. Takže já přeju nám všem taky, ať hlavně tady v tom období, kdy se probouzíme, tak více nasloucháme ty intuici, která nám může vlastně pomoct v tom orientování se kolem sebe a prostě jenom chápeme, že práci na sobě a je tím příkladem můžeme měnit ten okolní svět a že je vlastně na nás, s kým se budeme stýkat, s kým budeme spolupracovat, tak toho pojďme využít, když to všechno tak krásně víme. Tak ještě jednou moc díky a já se loučím s tebou a krásný den, diváci. Ano, krásný den, ahoj.